Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 76, 60, 41, 45, 72, 6, 77, 30, 31, 64, 55, 56, 1, 28, 38, 43, 67, 44, 26 a číslo 11. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 0, 2, 3, 1 a 4. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky, sazka.cz. Všem výhercům blahopřejeme.